Areálu Slezské nemocnice jsou samostatně stojící pavilony a pacienty tam dosud k jednotlivým vyšetřením převáželi venkem bez ohledu na počasí. To se změnilo právě díky zastřešeným spojovacím tubusům. Byl vlastně problém je v rámci z Opavské nemocnice převážet tak, aby nám nezmokli nebo na ně nesněžilo. Takže ten koridor je moc fajn investice, vyšla Moravskoslezský kraj na 150 milionů korun. Jsem moc rád, že se to povedlo, ale není to samozřejmě konec, protože se ještě bude jeden pavilon napojovat, takže budeme v tom pokračovat. Mám obrovskou radost, že se tento koridor v nemocnici postavil, který propojuje vlastně vzájemně pavilony mezi sebou. Teď budou pohodlně v teplu nebo v letě naopak v klimatizovaném prostředí mezi jednotlivými pavilony a určitě to bude pro ně komfortnější. Takže z toho mám velkou radost, že ta spádovost je tady obrovská a myslím, že ty služby máme velmi kvalitní, takže jsem rád za každý rozvoj, který tady je. Koridory měří bezmála 270 metrů a prozatím vedou do 3 pavilonů, a to B, N a S. Spojovacím krčkem jsou pak spojeny i s pavilonem L. Na střeše koridorů jsou umístěny fotovoltaické panely, které umožní úspory energií. V rámci realizace bylo zpracováno asi 180 tun oceli na vlastně nosné tubusy. Největší z těch tubusů měřil přes 30 metrů, zvedali ho 2 jeřáby, vážil něco kolem 20 tun. Co se týče technologií, tak vlastně tady toto místo, tento koridor je vytápěn klimatizací. Stavba koridorů probíhala za plného provozu nemocnice. Musela probíhat správná koordinace s uživatelem, s nemocnicí tak, aby nedocházelo k omezování provozu, jak vlastně personálu, tak i nás jako stavby. Museli jsme tedy tyto věci sladit, aby stavba plynule procházela, nedocházelo k nějakému zdržení. Nyní uvažujeme o druhé variantě koridoru, kterou bychom nutně potřebovali propojit další 2 pavilony, pavilon G, případně pavilon H. Nicméně v nejbližší době budeme nuceni řešit parkovací plochy v areálu nemocnice, budeme řešit infekční jipku, budeme řešit urgentní příjem v nemocnici, ale největší problém asi bude ten parkovací dům, o kterém sníme a o kterém uvažujeme. Na parkovací dům se aktuálně připravuje projekt a jeho stavba by měla být hotova zhruba do 3 let.